krásné dárky, které můžou být úsměv na tváři každému. Čím dřív nakoupíte, tím dřív odpočíváte. Luxor, nejen knihkupectví. Haló? Slyšíš mě, Ježíšku? Slyšíš? Prosím, pomoz mi s dárkama pro naše klienty. Potřebuju něco, z čeho budou mít opravdovou radost. No, aby viděli, že si jich vážím. Jo, aby to bylo něco originálního, vždyť ty víš. Vyberte si vánoční dobrý koš a překvapte vaše blízké nebo klienty. Sestavíme ho podle přání a k vybraným košům přidáme dopravu zdarma. Dobrý koš a Vánoce máte vyřešené. www.dobrýkoš.cz Fajn Radio. Ahoj, tady Miraj. Je to písnička, kde máme jako hosta Polio Garanda. Právě teď. To nejnovější. Doufám, že se bude líbit posluchačům. Na Fajn Radio. Ahoj. Chodím po pokoji sem a tam, hadry na zemi i v peřinách. Zatím mi to hlava nebere, ještě jsem fousy na valách. Pořád nahoru dolů, každý den dostávám školu. Chvíli jsem loser, potom zase kill. Nahoru dolů si říct, že jsme v tom spolu, ale je tu se mnou jenom stín. Jste tady, co bylo včera, už nemusí být. Jste tady, je proč jako tam češí, když mě být. Pěkujte prosím, volaný účastník právě hovoří. The number you have dialed is busy. Na život.